Krásné mrazivé odpoledne. Já už jsem dneska vyrazil hodně brzo ráno a chtěl jsem si užít tady ten den, protože jak vidíte a jak jste viděli teď z těch prostřihů, tak prostě dneska je opravdu den na chození a kochání se tady té krásy kolem. Jsem opět v Národním parku Dartmoor, v místě, kde jsem ještě nikdy nebyl, a proto jsem taky vyrazil takhle brzo, abych se podíval, co tady je. Já, když jsem někdy po obědě procházel tady okolo toho místa, tak jsem si ho hned všimnul a řekl jsem si, že se sem asi vrátím fotit dnešní západ slunce. Já už jsem totiž nechtěl fotit žádný ty tóry dneska, protože už jsem jich vyfotil tolik, že už toho sám začíná mít trošku dost. A jelikož je pořád okolo nuly, opravdu nádherný mráz, tak je tady ta kaluž, nebo tady ty bažiny zamrzlý, a to mě právě na tom zaujalo. Jsou tady nějaký kameny právě v těch loužích, které vystupují z té vody, a to se mi dost na tom líbí. Měl jsem tady trošku problémy hledat kompozici. V první věstru jsem si musel trošku ujasnit vůbec, jakým směrem budu fotit, protože když jsem sem přišel právě okolo toho oběda, tak jsem chtěl fotit tamhle tím směrem. Nakonec jsem uvážil, že to není dobrý nápad, protože za A sluníčko mi tamhle zapadá, fotil bych do sluníčka, což jsem úplně nechtěl, ale za B já mám hlavně tamhle krásný mraky a pokud tam chci mít i oblohu a tu chci tam mít, tak právě fotit tady tím směrem byla teďko jasná volba. Já jsem nakonec musel třikrát změnit kompozici. Poprvé, když jsem si postavil ten foťák dolů, tak jsem tam měl tři kameny vepředu, popředí,
a právě tu zamrzlou kaluš, ale mně se to moc nelíbilo, že tam nebylo vůbec nic úplně v popředí. A proto jsem se tady teďko pohyboval a nakonec jsem si řekl, že by bylo dobrý si tady dát trošku trávy do popředí, protože ona mi chytá nádherný barvy z toho sluníčka. Já mám pořád nějakou hodinku a čtvrt do samého západu slunce a podle mě za nějakých 20 minutek tady budu mít ty zlatavé barvy a já si na to počkám. Já už tady mám vlastně kompozici vymyšlenou, já už s tím vůbec nic nebudu dělat a jak už jsem se zmínil, myslím, že to bylo v tom videu 6 rad, tak já prostě budu dělat snímek každých 5 minut a potom se doma rozhodnu, která fotka se mi bude líbit nejvíc. Určitě budu dělat focus stacking, protože fotím na 16 mm a tady ta tráva je dost blízko tomu sklu. Tak. Takhle to tady mám krásně naplánovaný, opravdu nádherný den dneska. Já si teď dám čaj a počkám si na to správné světlo. Začíná být už slušná zima, podle mě bude něco pod nulou a já jsem spokojený teďko, jak mi to sluníčko nasvicuje těma zlatavýma barvama tady to popředí, tu trávu. A myslím, že už na nic nebudu dlouho čekat. To, co se mi taky líbí, jsou ty mraky. Mám jich tam pořád dost. Není to jenom modrá obloha, kterou mám tady všude kolem, ale právě tamhle tím směrem ne. Proto jsem si tady vybral tu kompozici. Tak, já už to opravdu nebudu natahovat a rychle udělám snímek. Sluníčko už se mi dostalo za horizont, tak možná trošku vidíte za mnou, jsou tam nádherný pastelový barvy. Trošku mi to svádí tady vyndat foťák a začít znovu fotit, ale já tady nevidím žádnou kompozici a už to nechci hrotit. Já i tak jsem spokojený s tím jedním snímkem, co jsem udělal. Možná se ptáte, proč jsem udělal jenom jeden snímek, když jsem měl nádherný světlo, ale já jsem si to tady hlavně chtěl dneska užít, protože to počasí opravdu nahrávalo nádherný procházce a i to focení jsem si chtěl užít, tak já prostě si radši vyberu jednu kompozici a čekám na to správné světlo. Já si vůbec takhle celou tu zkušenost a vůbec celý ten večer, to samotné focení, takhle víc užiju. Tak to už je asi pro dnešek všechno. Já vám opět děkuju za sledování dnešní epizody a zase někdy ahoj!